Pojď, pojď, pojď. Jdem na to. Rivers of gold will flow to us. This should be a decisive victory for our mighty army. Jdem na to. Je, hrozně to baví, ale mám pocit, že to je taková ta hra, která je jako na dva dny v kuse, ne? Čete? This is the position of the enemy army. Okay. Our men can capture these points to secure a swift victory. Chudáci. Co si zdají, ne? Hned. No, ne? Here is where we will stand. Kéž jenom dva dny, OK. At the ready. Here we are. Jedna, ne. Yes? Our blades are sharpened. What should we do? Shift them? Yes. What should we do? Here we are. Yes? Here we are. Strel yes. Jedna. Awaiting target. Strel dva. Men ready. I must be well protected. Go to that position. Ready to fight. March on. Yes? We must go that way. Awaiting target. Move to a better position. Ne. Move out. Jsem dával trojku, ne? Tohle by měla být trojka. I'm in charge here. Let's go. It looks safe. Quickly, after me. Bowmen ready. Aim. Release. Release. My men await your orders. My life is precious. Run, run, run! Enemy cavalry incoming! Titan ranks. Follow the banner man! Awaiting target! Ne, tady na ně. Shoot the target! Nestřílejte tam, kurva! Loose infantry, attack! At the ready! Run, run, run! What should we do? Keep up the pace! They are flanking us! I'm in charge here! Destroy the foe! Proč tam střílej na ně? To je, má to collateral damage? Doufám, že jo, ne? Ne, nemá, ty vole. OK. To je možná první jako nerealističnost asi, no. Those cowards are running in fear. Okay, pojďme. Hry od Paradoxu převážně jsou na několik měsíců, jak se to člověk naučí, tak asi opravdu zabaví na další dobu. Vrne, čau, čau. Sire, the enemy beg for mercy. Tak jo, hele, tomu se to povedlo. To je skvělý, takže jsme prostě obvinili někoho úplně jinýho. To je paráda. Armáda nám nás má lepší, jak to vypadá s army, lepší morálka. OK, gold cost for hiring squads, OK, hire cost, tak jo, to se mi líbí. Lumatech Game, ahojky, děkuju moc krát za follow, vítej tady, vítej v korporaci. A co se to děje tady, ty vole? OK. Dobré. Nitra. Tak. Should we march? Teď, když jsem to sundal, tak... Jo, tady se nemůžu připojit a tady se můžu připojit. Ale tamhle jdou, to budu, tady obráním. Já to tady budu jenom hlídat. Já už chci hrát! Látko, promiň, no. Asi půjdem pak zpátky, hele. Jenom to tady. A máme spousty prachu, tak uvidíme, co uděláme. Já tady jenom upgradenu.
to už vlastně nemůžu. Můžu lesem projít, jo? No, tohle je možná trošku nebezpečný. Asi jo. Asi dostanu na prdel. Fane, věc se mi stala. Celá královská rodina umřela na nehody během měsíce. Tak uměla a vládne rodina obchodníka. To je vtipný. Já myslím, že tady dostanu na prdel, ale jako to nevadí. To nevadí. Aspoň se učíme, pak když tak z restartu. This bar shows when the army will complete its pillage. Armies do not suffer casualties by plundering, but can interrupt by foreign... Což bude hned. Sire, our pillaging was interrupted by hostile forces. We are disadvantaged, but we might yet prevail. Pojďme. Pojďme, čete. A já vám dám sásky. Black Sam, můžeš dát sásky. Já tady uvedu sásky. Tohle to bude docela, to se trošku bojím. Liberating, jo, osvobozujeme je, jo. Pomáháme jim samozřejmě. Ale vypadá to, že bychom neměli vyhrát tuhle bitu. Super, jak to říká už opět zmatlený. Máte to tam, jestli vyhrajou bitvu nebo ne? To je cool, oni jsou reinforced, protože jsou dvoje. To dostanu na prdel. Pojďte, bude zdecimovaný jak nikdy, anebo jasně, že vyhraje, můžete sázet. Já tady dám jenom na chviličku Be Right Back scénu, jenom mi tady teda navolím naši krásnou Be Right Back scénu. I protože, vydržte mi chvilku. Protože si půjdu dát kafíko. Jak se to ale teda to diplo hraje, jestli tady ještě týpeček, protože to si myslím, že je, pokud je to takhle jako pomalá hra a dlouhá, tak to musí být na věky, ne, tyjova? Si myslím. A co, jak to, že ještě, ne, jak to, že ještě nehraješ? Jako fakt jsem dal vyhraje jako jedinej? Zatím to tak vypadá, no. Můžete sázet. Já dám Be Right Back scénu, dejte mi 5 minut. Jenom se občerstvím, dám si kavčo a jdu zpátky a dál hrajem, dál pokračujem. Moc jako tuším, nemáš tyhle bitvy, jen automaticky. No ale i tak, ale chápu, jasně, jasně. No mě čeká 15 minut to, co, o čem se nerozprává, chápu, chápu. Jasná páka. Takže za chvilku jsem zpátky, jo, vydržte mi tady. Mám trošičku víc. Jo, mají 2, to nedám. I'm in charge here. To jsou boží bojovníci, no cash by, ty vole. Sazonu nemám, doufám, že prohraješ, děkuju, děkuju. Tak já si ten dřív naklikám. Těch je trochu méně. Je tady nějaký kopeček. Nestihnu, co? To nestihnu asi. Ale jo, jakoby pojďme, co? Já to zkusím se sem regrupit. A já vlastně nemůžu, shit, já to tady musím bránit, takže to je taková škoda. To je divný rozhodnutí vývojářský, že jo? Protože já vlastně potom nemůžu úplně využívat celý to pole. Protože kdybych šel na ten kopec, což bych chtěl udělat, tak oni můžou vlastně obsadit tohle a tím taky můžu prohrát. Já mám lučišníky a oni ne, to je jediná moje výhoda. A tady je, OK. Nemají, mají taky, ty vole, mají čtvery, to nedám.
Mám menší morálku. Já budu muset asi spíš utíct. My men await your orders. No, pojďme teda sem. A... takhle. Run, run, run. From there we can watch the battle. At the ready. Ready to fight. Reach that strategic area. Bowmen ready. We are on our way. Move. Get close to the enemy. I'm in charge here. My men await your orders. Here we are. Move your asses. My men await your orders. Move out. Here we are. Yes? Go to that position. Awaiting target. They are shooting at us. Reach that position. Ush. Quickly. Aha, tak to jsme nedali. We have no shields for these arrows. Prdele. Our blades are sharpened. After me, men. Brace for impact. Run, run, run. Ne. Yes, our squad is. Ty vole, jak to pěkně sundali. They're flanking us. Enemy cavalry incoming. The morale of our army is low. To bylo rychlý. OK, mozec. A co se stane? OK, losing the battle on the field, jasně, takže mi nebudou podle mě věřit vojáci, si typuju. Můžete to rozdat, to bylo hodně rychlé. Aha, já neuteču. Já, OK. He can be transformed for the right price or ransom. OK, a nebo můžu opustit. OK. OK, on může buď to sám utíct, nebo můžu pomoct s špionem. Mrzí mě, že zatím, co se týče těch špionů, tak jsem vlastně neměl vůbec žádnou možnost to jako řešit. Asi si tady sem dám špiona a trošku se poučím ještě v tomhle, protože to vůbec neumím. To dobrá nebude, aby český král z boje utíkal. Přivažte mě k tomu koni a podejte mi meč. Takhle jsem to víceméně chtěl dělat Lumotech Game, ale jak to neumím, tak jsem to nestihl a blbě jsem to potom naklikal. Tam si spletnul jednotku lučišníků právě za... OK, ale já myslím, že on teďkon umí Riot dát. Děkuju. OK. Což vůbec nevím, co udělá, ale mohl by to teoreticky pomoct. Což je paráda a mrknem se, co se stalo tady, teda, aby se s tím... Jasně. Ale nespadla mi žádná morálka u těch vojáků, což je zvláštní. To jsem čekal, že ona se teda dává nahoru jenom výhrama, ale nepadá, když prohraju. Zajímavý za mě. Dobrý vědět, fajn. Tak jedem dál a pomalu a já se tady chci teda ještě zkusit si toho špiona, protože to jsme zatím vůbec nehráli, to si myslím, že je škoda. A diplomata taky ne, pojďme se to spíš zatím jenom teda učit. Prachy máme. A tady špiona. Infiltrate Kingdom. Takže jdeme do Anglie, co umí teoreticky, kdybych ho chtěl upgradenout, já jsem fakt... Lower spy actions reveal chance, jasně, to bych ho mohl možná naučit. To nechceme, OK. Where did you get those books? Plotting, OK, anebo Iron Fist. Zajímavý. Fajn. To máme tohle a tady to je novinka a to je teda diplomat a ten umí improve relation. OK.
Improve opinion versus improve the opinion of the different social groups in our kingdom. OK. Což bychom tady trošku možná s klerikama mohli, to máme problém. Get an invasion plan against neighbor kingdom, you are not at war with. To je hustý. OK. Takže... People always need some convincing. Já nemůžu říct, jakoby... OK, nemůžu říct, která. To je škoda. Když jsi utekl, tak jsi fakticky neprohrál, nebojoval jsi. OK. Dobře. Já jsem fakt čekal, že mě to víc jako potrestá, ale pojďme teda dál. A jsem sám zvědavý. Trošku... Co, je nahlas dostatečně ta hra? Jako, já ji tady mám málo. Do you want us to build something? Jo, jasně. Chci jenom... ty courthouse potřebuju, no. Tohle ne. A member of our royal court is dead. What, ty vole, ty vole, nestíhám. Toto mám na malou rychlost, jak to může někdo reálně stíhat tu hru. Nechápačka. Ty vole. Jako prachy potřebujeme. OK, sundali ho. Nepovedl se Riot. Je mrtvý. Nevadí. Vasily, čau. Tak uvidíme, co se to děje. Už je mrtvej. No. Vidím to na restart. Ale velice zábavný restart, čete. Základy chápu, ale to je extrémně zábavný. Kdy to vlastně má vyjít? Dneska v kolik? Umíte tady vůbec někdo něco? V těch Čechách? Kurva. What troubles you? Legends will be written of my holy mission. Hey, já můžu něco udělat. Spy Ladislav has reason to believe there are foreign spies in our kingdom. Initiate a kingdom-wide investigation to look for foreign spies. Even if the spy does everything in his power to succeed, chance indicates below. There is an additional hidden chance for fail if foreign spies evade detection. Okay. Ty vole, to je strašně malá pravděpodobnost za hrozně prachů. OK. May the light guide your way. Teď prosím vás, čete, kde mi zůstalo v pending jakoby to, že můžu začít witch hunting. Já to totiž myslel, že to je tady a ono to tady nikde není. Takže jsem jenom zmatený, kde to totiž v tom interfejsu bohužel nevidím. Card opportunities. From time to time, certain class of knights may receive opportunities. These are temporary action that can appear if certain conditions are met or disappear at time passes. OK. Okay. Jo, tady to je, okay, witch hunt, okay. Okay, pomůžu někomu, to je skvělý.
Mějte se krásně a jdu vytvářet hodnoty. Měj se hezky, Urvale. Děkuji, že jsi tady byl. Díky moc, hele. Ať to jde pěkně od ruky. Tak skurvíme... An opportunity we shouldn't miss. Přesně tak. You are very wise to hire me. Takže si o panovníkovi budou myslet špatné věci. Trade center, OK. Tak. Proč mám jenom plus 17 prachů? Expenses. Our gold, sire. Jo. Sire, our enemy offers peace. Wish pushed our kingdoms to the limits. King, our people are angry and exhausted. Let's end this war. What will you say? Čete? Ono to funguje? Špion tam? Easy. Okay. Our war has come to an end. Reserve has informed us that he and merchant guy have formed close relations to the point that the English can easily be bribed for the right amount of gold. Bribe merchant guy, to co to dělá, success rate 39. To miluju tuhle hru, miluju a budu hrát příště, budu hrát jenom na spáje. Já nevím, co to udělá, jako. Jestli dostanu prachy asi. Jo, pojďme to zkusit, sprdele, ať zjistím, co to dělá. OK. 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 Kyjev už na to sere, super. To už se to tady jenom pokosí. A bude. Oh shit, to je dokonalý. An ally has joined us in war. Victory is near. Our princess now bears the crown of a queen. Ty vole, já můžu ještě válku dokonce, ale 34% je velice, velice málo. Ale to zatím na to serem. To zatím nebudem dělat. Švédsko se taky k nám přidalo. Všichni se přidali, koukám. K nám. Cool. Blavs Anna has become the queen of Poland. She now stands alongside her husband, King Boleslav. OK. To je docela cool, ne? Pomáhá mi to nějak zásadním způsobem? Asi ne? Ne, určitě ne. To je, ta válka funguje, to je dobré všechno, to je v pořádku. Tak, co ještě dělá prachy? Mám strašně malý příjem, čete. Extrémně malý příjem. The word has spread that some in Carinthia has been secretly diverting shipment of gold unbeknown to the local authorities. Our merchant Mr. Slavus can take advantage and direct the blame to Prince Ludwig in Bavaria. Okay. Just send me the gold. Obchody právě mám už dva. Jsem tady trošku zadrhl, jak jsem se fokusoval na tu army, no. What a fine day to trade. No. Potřebuju asi jenom vícero, jo. Jak dlouho už hraje? Hranané, Čágo, hraju dvě hoďky, tři. No, možná čtyři, ale vůbec to neumím, takže... OK, v pohodě, se stává. Si trošku fokusem na ekonomiku, protože mám pocit, že teď je to dobré.
Mm-hmm. Courthouses teda. OK. Blobgobrine, čau, čau. Ne, území jsem, nevím, jsem tady pomáhal zatím. Zatím jsem nezískal. To já se na to ani nepomýšlím. Já se zatím spíš hele seznamu s tou hrou. Tak. No já potřebuju zvýšit trade. What? Zase? A jak to? Chápu. On provdal dcerku do Polska, no jo, no. Ty hory nevypadají jako naše hory, je to tak. OK, takže tady je rebelie, jo. Tenhle se tady sebralo, vůbec nechápu, ale OK. Budíš, já to nemám prachy. Have laid their filthy hands on our settlement. The queen has given birth to a healthy prince. Mm-hmm. Vůbec nechápu, jak to mám stíhat tu hru, reálně, jakoby na GameSpeed 1. OK, pojď je zkusit teda uklidnit, no. That's what fate has in store for me. To by bylo super. Zatím na to pojďme srát, já bych pak chtěl ještě tak jako ukrást nějaký prachy, ale... já jsem to posral. Klasický přemyslovec, nemám prachy, šup lidi do otroctví. Je to prostě v nás, víš jak. The leader of our alliance signed peace with our enemies. And the war is over. We've improved our opinion with the clergy. A diplomatic message has arrived. We need more armies to have a chance of defeating Pomerania. Our King Boleslav asked for your help. Ty vole, jsem vám teď pomohl. Mě furt s někým válčí, ty vole. Ne, seru na vás. My nemáme mezi sebou non-aggression agreement. OK, tak to je dobře vidět taky do příště. OK, Borsa, čau, vítám tě tady. OK. I must have sinned. OK, tak jsem v píče, čete. Nemám army, nemám prachy, mejmene čau, dáme to od znova. Ten bonuses, jo, tohle jsem chtěl vidět. Different terrains grant different bonuses and negatives to certain units. Understanding the battlefield before plunging into battle can often be a deciding factor, což je super X-Wing. Cool. To je super. Jsem nadšený. Jasně, to mi ukazuje. Jo, dobrý. OK. Čete, dám to od znova, protože jsem se to teďkom jakoby... Protože mám pocit, že jsem se to trošku naučil. Neříkám, že to půjde, ale zásadní otázka a... Rychlá otázka. Chcete zase za Bohemii nebo za Portugalsko? Pojďte. Bohemie jednička, Portugalsko dvojka. Základy už snad teda známe, takže fajn. Tohle je super. Tohle jako je fakt super. Dvojka bylo Portugalsko, že jo? Jasně, podíváme se, co nám to ještě ukazuje. Cool, oni jsou pořád větší a větší. To je skvělý. To mě bá. Ani to tady věděl, okay. Nové krajiny. Konečně stream, hezky, čau. Dobré, tak jo, je vás tady hodně dvojek, takže jdem na to.